ty naše písničky jsou jak ty perličky na šňůrce navlečené. Na kopci kostel, pod ním škola a mezi oběma jedna ulice. Tak to je Zlíchov. Je to Praha, nebo to není Praha? Ta naše písnička česká. Vyprávěl mi kdysi jeden zdejší občan, jak po vyučení hledal místo, kde by si otevřel svou živnost. Vyjížděl tramvají pokaždé někam na Konečnou a pak šel pěšky, jak sám říkal, do nejbližší vesnice. A tak se stalo, že dorazil i do těchto končin. Dodnes si pamatuji jeho památnou větu. Když jsem tady zjistil, že je tu doktor a lékárník, tak jsem si řekl, no to by v tom musel být čert, aby se tu i Švec neuživil. No, to bylo před takovými 70 lety. Jestli nám zahyne, všechno s ní pomine, potom už nebude. Zlíchov, kdysi Zlechov, je stará osada, známá od roku 1088. Jméno pochází patrně od dvora, jakýmsi Zlechem zde vystavěného. Leží na vyvýšeném místě při levém břehu Vltavy pod bájnými dívčími hrady. Až se ta písnička... Pověst vypráví, že za vlády knížete Křesomysla tudy ujížděl dvořan Horimír po skoku z vyšehradských hradeb přes Vltavu na svém koni Šemíku. Stopy kopyt Horimírova koně si prý lidé ve zdejším kraji dlouho potom ukazovali. Ze všech stran vrnuli se lidé do bývatru a každý chtěl kvapně zbohatnout. Jeden tobě a jeden mě. Co přeješ sobě, Horimíre, vladyko neumětelský? U horu nikdo nevzdělává, role hynou, lidé bohatnou kovem, chlebové umírají, nikdo nechce orat. Krev jeho! Tady ovšem vladyka Horimír udělal chybu. Žalovat u panovníka na horníky, no to neměl. Ti se mu pomstili a vladyka byl postaven před soud. Kníže Křesomysl, ač nerad, nakonec Horimíra odsoudil na smrt. Zní kníže, dovol mi, ať malou chvilku, než umru, ať se projedu na svém milém koni. Aha, jeď si, ale Šemík bez křídel ti nepomůže. Zavřete brány! Ale my víme, co Horimír Šemíkovi do ouška pošeptal. Co je šeptem? Několikrát potom celé nádvoří objel, když tu náhle Šemíka ke skoku pobídl a ten přes hradby Vyšehradu rovnou do Vltavy skočil. Dle pověsti dvořan Horimír při skoku z vyšehradských hradeb přes Vltavu na svém koni Šemíku touto krajinou ujížděl. Tak jako na louce kytička. Rozmysli si, chlapče, rozmysli. Na své štěstí dobře pomysli. Ty v domečku máš svatý klid. Můžeš chodit do hospody, karty masti, pivopí. Rozmysli si, chlapče, rozmysli. Na své štěstí dobře pomysli. Já vlastně odevzdávám se tobě, Michale, a přijímám tě za manžela. Slibuji, že ti zachovám lásku, úctu a věrnost, že tě nikdy neopustím a že s tebou ponesu všechno dobré i zlé až do smrti. Tomu ať mi pomáhá Bůh. Amen. Takhle vypadá Zlíchov v roce 1920. Tady bývala hospoda, tady byl obchod potravinama, tady byla nějaká zámečnická dílna a tady se jezdilo do toho statku.
No největší bylo lidi ta sklárna, byla manželovo teta a ta říkala, že dělala v té sklárně, že tam chodili přebírat střepy. A ještě průmysl kamene, kde se dělali pomníky a byl tady lihovar a to byla taky obživa pro lidi. To, co bych vám ukazoval doklady? Ty jak malej. No a co? Tak já, kdybych si vyfotil váš barák. A dal to Ronovi. Můžete. Až se ta písnička ztratí, pak už nic nebude na ní. Jestli nám zahyne, všechno s ní pomine. Zde, v takzvané staré škole, podniká paní Sekvencová. Její knihařství zaměstnává celou rodinu a dokonce prosperuje. A líbí se vám tady na Zlíchově? No, já jsem si tady zvykla. Já jsem z Prahy 2, takže ze začátku to bylo takový jako nezvyklý, že to je periféria, ale zvykla jsem si tady. A ta výhoda, že máte před dílnou krásný dva stromy a klídek a jak si místní kolorit těch lidí tady, tak to je... A nejenom kolorit, dokonce nejlevnější bydlení v Praze, přímo tady na dvoře staré školy. Za čím chceš být? Policajte. Jak dlouho tu bydlíte? Varu. A kde jste bydlela předtím? U mámy. A kde? Tady nahoru. Jo, tady v baráku. A co tady bylo dřív? Dřevo. Tady bylo dřív, jako kůna to bylo na dřevu. Mám do teďka problémy, že jo. Co děláte? Tak já teďka nedělám nic a teďka... No ne, čím byste jako chtěl být? Já nejsem vyučený. Já mám žádost o byt, mám ještě nějaký dluhy, tak chci se z toho prostě vymotat. A jak se vymotám, tak si prostě si vemu prostě advokáta a podám to prostě na... tady to prostě do novin a... na to, jak teďka do té unie, prostě dál a dál, jo. A když to udělám, tak... Všechno s ní pomine, potom už nebudem žít. Zcela odlišně řeší svou životní situaci jiná zlíchovačka. Ta ovšem nečeká, až jí někdo pomůže a podniká nedaleko Prahy na Berounce. Sice jen přes léto, ale proč ne? Já jsem se narodila na Zlíchově a potom jsme s rodiči odešli na Žvalu. Zlíchov byl a je pořád tu krásný. Akorát teď je tam taková zajímavá věc, že v této jedné ulici tak je jeden, dva, tři, čtyři hospody. Takže v této krátké ulici jsou čtyři hospody a není tam ani jeden obchod s potravinami. S potravinami, ale čtyři hospody tam jsou. No a jinak jako o Zlíchov, tak tam tomu dominuje samozřejmě ten kostelíček zlíchovský, který je moc krásný a tam jsem křtěná. Já jsem poválečný dítě, já jsem 640. Já jsem dítě z radosti. Já už jedu. Čau, já přijdu. Ta naše písnička je sice prostička, ale je nejhezčí z všech. Místem oblíbené zábavy na Zlíchově býval blízký břeh Vltavy. Za starých časů zde jen louky, tůně a močály byly, v nichž v letní době žáby své hody slavily. Bujné vrbové keře dokonce úkryty nestřežené lásce poskytovaly. Teď šel párek do toho, tak jsme se skákali ze stromu a za ním. A když už jako bylo, když už přišlo k akci u té dvojice, jo, tak Jirka Dušek vzal kámen a šop to tam mezi ně. To je chlap vlít.
a teď nás začal honit. Tak jsem došla. Jirka běžel první a teď to brzděl a Jirku žemličku chytli za to a chlap ho tam spackoval. Nedezdal mám, že z toho hroznou stranu. Naše písnička česká, ta je tak hezká, tak hezká. Já si tě takhle pěkně tady zkontroluju, jo. Tak si pašák. V tomhle domě, kromě pana zubaře a naší veteriny, se stále všechno mění. Nebo když se spíš popatr. Před návštěvou zubního lékaře doporučuji zajít hned vedle na skleničky. Jestli bych vám mohl doporučit, tak tady máme výborný bulharský mavrut, anebo jestli jste raději na francouzská vína, tak tady je výborné Chateau Pobois. Slovenska z Čech, ta naše písnička je sice prostička, ale je nejhezčí z všech. Naše písnička česká, ta je tak hezká, tak hezká. Tak jako na louce ty. A tak tam dole, jak teďko je ta dálnice, tak tam byl statek u Tomku a tam měl dědeček František Makovec babičkou Kateřinou Makovcovou hospodu a povoznictví. Potom, když se od dědeček skončil, tak to předal otci mýmu Bedřichovi Makovcovi a ten měl tady stáj a taky povoznictví. No a tradice pokračuje, protože můj syn teď provozuje autodílnu. Pomáhají mu v tom jeho děti, no jsou to skvělý ruský tafíny. Toto je vlastně taboret ze svatého Víta pro pana kardinála Vlka a měl bys to udělat pořádně, aby z toho pan kardinál měl radost. Konečná stanice tramvaje na dolním konci Zlíchova bude brzy minulostí. Jezdit se bude až na Barrandov, ale těžko si už asi v tramvaji sedneme. Posedět si brzy bude možné v obnovené zdejší hospodě. Takže na gulášek za 50 nebo na specialitu vždycky ve čtvrtek jedině sem. Projdeme-li se po Zlíchově, pak možná někoho dost překvapí, kolik stop zde po sobě zanechala světová válka. Taková věc. Přímo tady před náma buchnul granát, to vylítlo, měli jsme silný domovní dveře, kde ta třepina propálila, měli jsme tam 5litrovku s vodou od vajíček, i to ještě se rozbilo a to. Pak jsme tu byli celou tu revoluci bez oken. Jo. Potom zase jsem si šla výstřelit, tak jsem šla z do okna, je hloupa, a tady akorát byly hřlitko křížky, tak tam zase zabili tu paní, tak je tam od Prokopa byla. Za historii Zlíchova zbývá udělat už jen tečku. Jak jinak, než zmínkou o Karlu Ašlerovi, zlíchovském rodáku. Ašler, ač pocházel ze staré sklářské rodiny, vyučil se rukavičkářem. Pak zběhl k divadlu a nakonec se živil skládáním hudby. No a tu jeho českou píseň, tu už známe. Zlíchov. Naše písnička česká. Přišel jsem jeden chlapík a byl zvědavý, kde bydlel Karel Hašler, a aby ho pustila do bytu, aby načerpal atmosféru, kde žil Karel Hašler. A načerpal? No asi, že jo, protože tady byl už před půl rokem, znova klepal na okno a říkal, paní, pamatujete si na mě? Já jsem tady byl
tehdy u vás. Já si říkám, pamatuju, ale nic už neříkám. No, měla byste si vymyslet zkazku, že jste s Karem Hašlerem byli velký kamarádi. Pak už nic nebude na mít. Jestli nám zahyne, všechno s ní pomine.